Majra. Je to ještě někdo zlobit. Já nezlovím. Ty jsou to hodní dětičky. Řekne tu písničku, když přestaneš. Písničku řekl, až odejde. Přestaňte, oni vám řeknou básničky. To jsou všichni hodní. Všechny hodiny. Čerte, přestaň. Čerte. Tak a teď kdo začne básničku? Čerstvo je dozadu. Tenhle čert bude zavést do horu. Řekni těm básničku, Kamilko, a povídej. No, řekni hezky. Tam budeš. Tak hele, tak čerte, nechte ho. Oni to budou mít sborem, počkejte, oni budou všichni tři. Tak sobě šup. Tak zpívejte. Tak šup. Tak Petino. Mamiku se klidněme. Začnu běrem. Mikuláš přišel s čertem na guláš. Mikuláš přinesl nám zimní čas. No, ta byla hezká. Akorát Mikuláše Andělíčko na Kamilka něco slíbí, viď? Co nás slíbíš, Kamilko? No. Hodná seš. Ale co slíbíš? Nebudeš čucat palem. Nebudeš čucat. Ne. Ale co vy? Slíbíš nám to? Hele, já ti tady zase něco dám. Maminko, vezmeš si to? Určitě děkuji. A dáš mi ruku na to, Kamčo? Vy, Mikuláškovi ruku. No, Anděčkovi taky. Neboj se, on dostane ještě na zady z pekla. Počkej, to se takhle. A maminko? Ta je taky hodná, čerte. Maminko, co Kája? Kája nezlobí. Kája nezlobí, Kája akorát trošku troškuje občas. Troškuje trošku. Strejda nezlobí. Taky bych rád viděl Strejdu. A Kája je hodná. Ale Strejdo, ukaž se nám. Prý držkuje. Už nebude, za paní učitelkou. Kamčo, Tak já si budu vědět. máš ty číslo? Nemůžete. Ne, to pak. Kamčo by plakala. Tak tatíka si vezme. Tak budete hodní. Ale čem to tady nepochodíš, tak co vy vidět tady nemáme. My takový nevedem, že jo? Ne, přesně. Kájo, nepůjdeš s náma? Pekle se ti bude líbit. Hele, tadyhle je hezký Mikuláš, pojď se podívat na něj, pojď. Mikuláš všechno. Čerte, jdi pryč, ať sem jde Mikuláš. Dáš mi ruku? No, nebo... Tak Míša taky? No, vidíš to. To je odvaha, veď? Tak, no, vydal. Tak budete hodní. Jo, tak slibujete. Když tak si čerti pro vás přijdou. On je hodnej. Jo, tak jo. Dobrý. Je pryč. Jdi pryč, dostanou vodu. Teď taky pryč. A všechny je vyházím, jo? Ty daj si je odvede, jo. Hele, Anděli. Já je odvedu pryč, jo? Nechte nám Tak tady my jenom děkujeme. Anděla. Pojď do doma, ne, jdi, Mařej. Jdi pryč. Jdi pryč. Počkej, tady taky nemáš co dělat.